Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 72, 54, 14, 19, 27, 53, 13, 51, 44, 5, 64, 50, 47, 60, 65, 28, 31, 30, 70 a číslo 58. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 3, 3, 3, 2, 2 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.